Vítám vás opět u monitorů při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Ředitel Občanského institutu a poradce premiéra Nečase v oblasti zahraničí a lidských práv Roman Joch dnes bude diskutovat s překladatelem a nezávislým publicistou specializujícím se na Blízký a Střední východ a latinskoamerické země Danielem Veselým na tato témata. Kdo má právo na sebe určení a kdo ne v palestinském geografickém prostoru? Blízký východ a riziko třetí světové války, respektive střed křesťanské a islámské civilizace. Křesťanský univerzalismus v kontextu Blízkého a Středního východu. Tak já si myslím, že vycházíme každý z naprosto úplně jiných zdrojů a i ideologicky samozřejmě, ale nemůžeme říct. Prostě, že já se snažím teda vycházet ze zdrojů, které považuji za v podstatě konzervativní, OSN, Amnesty International, Human Rights Watch, Mezinárodní soud. A tam všechno je napsáno, není to žádný radikálně levicový zdroj. A hlavně také rezoluce, které jsou v OSN. A hlavně, a to bych podtrhl, z izraelských autorů, z izraelských organizací, jako Betzelem, Gushalom, Peace Now a takhle. A i židovských autorů žijící třeba v Americe. Takže a dokonce třeba i z takových novin, jako je Haaretz, který je vlastně liberální, to je něco jako Mladá fronta, kde píše Amira Hasová, která je velice kritická, to by tady neprošlo jako v českém tisku ani náhodou. Takže myslím si, že jde hlavně teda o naprosto úplně jiný pohled za prvé na zdroje a za druhé i ta ideologie tam jiná samozřejmě, což ale tak to je. Já bych souhlasil, zdá se mi, že zdůrazňujeme jakožto relevantní jiná fakta, jiné historické události nebo data. Považujeme oba dva za důležitější pro genezi a existenci tohoto konfliktu. A pak souhlasím s tou druhou částí, že ta ideová východiska jsou rozdílná. Já se domnívám, možná je to můj deformovaný pohled, ale já se domnívám, že já zdůrazňuji právo existující společnosti, která je pluralitní na zachování a na sebezáchovné kroky, které mohou být i tvrdé, pokud ta společnost uváží, že jsou nezbytné na to, aby vůbec přežila. Zatímco, jako takovou tu ušlechtilou společnost vnímám izraelskou. Zatímco, a tu druhou společnost vnímám jako více teroristickou, nebo když už by si utvořila politickou formaci, protože to by byla spíše diktatura, to znamená méně hodnotná politická společnost. Zatímco mám dojem, možná vám křivdím, možná se mýlím, že vy máte tendenci to vnímat jako zápas Davida s Goliášem. Přičemž nyní Izrael je ten mocný a silný, tímto ty Palestinci jsou slabší. A proto vždycky ten, kdo je silnější, je horší, protože zneužívá svoji sílu vůči tomu slabšímu. V dějinách to naprosto většině případů takhle bylo, že ten, kdo byl silný, měl moc, hlavně vojenskou moc, tak jednal brutálně k těm, kdo byli slabí. V naprosté většině historických událostí to bylo přesně takhle. Samozřejmě nemůžu souhlasit. Ale nedomnívám se, že je tomu tak vždycky. Prostě někdy ten momentálně silnější je v právu a je oprávněn. A řekl bych, že od léta 44 nebylo žádných pochyb o tom, že Německo už je slabší vojensky. A taky není pochyb o tom, že spojenci se chovali špatně v mnoha ohledech a dopustili se některých válečných zločinů, jako je například bombardování německých měst. Bombardování Tokia, které již neměly žádný vojenský význam. Ale přesto ta válka, se domnívám, ta válka proti jak japonskému režimu, tak německému nacistickému režimu byla sama o sobě oprávněná, spravedlivá, protože ty režimy byly zdrojem onoho konfliktu. Takže souhlasím s tím, že Izraelci se můžou v důsledku své mnohem mohutnější síly dopustit brutálních akcí, dokonce i zločinných akcí. I když se domnívám, že v mnohem menší míře, než ty organizace, které jste označili, jim přisuzují. Ale přesto se domnívám, že jsou to primárně a strategicky, když nenutně takticky, defenzivní akce na obhájení té společnosti, která od počátku byla napadena. To znamená, že já se domnívám, že ten, kdo je slabší, je nutně morálně správný. To já neříkám. My se řešíme jako v tom pohledu přesně v tom pohledu a to je základ toho nedorozumění. Asi ano. Tak.